to jest to výborně. Víte, co nádherná věc, ta vlastně radost, o které zpíváme, je to, že nás Bůh miluje. Jo, to je to nejkrásnější, co může být. Tak proč o tom prostě nespívat? Že Bůh nás miluje. Pojďme na to. Je, tleska, tleska, jo? Jezusa, jest to nad wszystko.